Ahoj, tady je Honza, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si ukážeme významné akupresurní body na dráze žlučníku. Prvním bodem, který si ukážeme, bude 20. bod na dráze. Najdeme ho na obou stranách od páteře v jamce pod týlní kostí mezi úpony kývače a trapézového svalu. Stimulujeme jemným, ale hlubokým tlakem dotkání pod týlní kost. Tento bod je velmi účinný při bolestech hlavy, hlavně migrenozního charakteru, při zatuhlém krku, používá se při nespavosti, motání hlavy i při problémech s očima a ušima. Dalším bodem je bod číslo 21, který najdeme na nejvyšším místě trapézového svalu v polovině mezi nadpaškem a sedmým krčním obratlem. V případě automasáže stimulujeme celou oblast pomocí prstů. Tento bod nemasírujte v těhotenství, může vyvolat porod. Tento bod uvolňuje šlachy a vazy a posílá či směrem dolů. Lze využít při problémech s citlivým a bolavým krkem a rameny. Je kontraindikován v těhotenství, může vyvolat porod, čehož naopak můžeme využít v případě těžkého porodu. Lze využít i při problémech s laktací a zánětu prsních žláz. Dalším bodem, který si ukážeme, je bod číslo 30. Jeho lokalizace je o něco obtížnější, ale pro účely automasáže bude dostačující uvolňovat celou oblast prohlubně na mnější straně velkého hýžďového svalu. A to buď pomocí prstů, míčku, nebo můžeme tuto část jemně proklepávat pomocí pěsti. Tento bod využíváme zejména při problémech v oblasti kříže a spodní části zad, kterou velmi dobře uvolňuje. Při těchto potížích bývá bod velmi citlivý, což nám může pomoci při jeho lokalizaci. Dalším bodem bude bod číslo 34. Najdeme ho na obou nohách v jamce před a pod hlavičkou kosti lítkové. Když pojedete po straně nohy, narazíte na hrbol, na kost, na výstupek kosti, což je hlavička, kosti lítkové, tak těsně přední a podní je dělík, ve kterém se bod nachází. Tento bod je hlavním bodem působícím na šlachy a vazy. Hojně se využívá při bolestech kolené, otocích dolních končetin, křečích a spazmech staženého svalstva. Dalším významným bodem je bod číslo 39. Nachází se tři cuny, to je na šířku čtyř prstů nad nejvyšším vrcholem zevního kotníku na zadní hraně kosti lítkové. Je to mistrovský bod pro kostní dřeň, a lze využívat při problémech s osteoporózou, artritídou, při problémech s páteří. Posledním bodem, který si ukážeme, bude bod číslo 40. Nachází se v jamce mezi zevním kotníkem a kostí krychlovou. Je to bod pramené a pomáhá tak celkově harmonizovat dráhu žlučníku. Lokálně se využívá při bolestech kotníku. Pokud byste rádi absolvovali komplexní akupresurní ošetření nebo se chcete dozvědět více o tom, co pro sebe sami můžete udělat, navštivte moje stránky, napište mi nebo zavolejte. Mějte se hezky.